Proto se vám často říká, toto je odpověď vyloženě jenom pro dualitu. Jo, proto vlastně. A když je to pro dualitu, tak tam se hovoří, vlastně používají pojmy pro tu dualitu, ano? Tak se řekne, jo, to je v pořádku, nebo samozřejmě, že to. A taky pro tu dualitu, pokud ta mysl se zatím nachází v té iluzi, té duality, tak mu nebudete tvrdit, že když on řekne, no dobře, ale když někdo zavraždí, tak to je dobro. Řekne, ne, v dualitě to zařadíte do šuplíku zla, to je v pořádku, to je v šuplíku zla. Tam je vždycky dobro a zlo v dualitě. Tak to tam zařadíte. No samozřejmě ten vrah to zařadí zase do toho šuplíka dobra. Tak to funguje v dualitě. Ale z pohledu toho celku, z pohledu té jednoty, není ani dobré, ani špatné. Jenom se to děje. Na základě toho, že v té úrovni duality je nerovnováha.